Často se mi stává, že někdo přijde na úřad a řekne, tyjo, tak mladý starosta, tak já jsem si řekl, že vám sem pozvu ještě mladšího starostu, abyste věděli, že nejsem sám a že nejsem určitě nejmladší. Takže dneska se dozvíte velký kulový od Marka Sovky. Dobrý den. Dobrý den. Takže vy jste starostou Branišovic. Přesně a tak. Stal jste se starostou už ve 24 letech. Přesně tak. To jenom pro porovnání, já jsem teda začal dokonce dva roky později, ve 26 a pořád, když mě tady je skoro 35, tak si pořád lidi říkají, že jsem strašně mladý. Tak mě by zajímalo, když jste tu funkci přebíral, tak jaká tam byla jako atmosféra, nebo jaká byla první věta, kterou vám tu funkci jako 24-letýmu starostovi předávali? Jako myšlenky, které jsem měl já, nebo... Ne, přímo to zastupitelstvo, prostě když vás zvolili, tak jak vám to předchozí vedení, nebo kdo to uváděl, to zastupitelstvo předal tu funkci? Tak já si myslím, že už to všechno proběhlo jako v klidu. Přišlo tam hodně lidí, všichni byli zvědaví, všichni byli takový šťastní, jako kdyby cítili to, myslím si, jako takovou úlevu a ta... atmosféra byla jako kdyby pozitivní. To, co se dělo už z zasedací místnosti, tak to už se můžu jenom jako domnívat, ale v ten okamžik to bylo prostě tak, jak to má být. Jo. Protože mně se třeba stalo, když mě předávali to slovo, tak řekli, tak předávám slovo tady Honzíkovi. Jo? Že jsem od začátku byl Honzík starosta a už mě to zůstalo. Tak jo, proto jsem se ptal. Ale u vás to byla taková trošku vypětější atmosféra, takže to proběhlo asi hodně formálně, bych řekl to vstupitelstvo. Přesně tak. Jo, zahrála hymna, složil se slib. Jasně. A kdy vlastně ve vás uzrálo to rozhodnutí stát se starostou, kandidovat na starostu a jak to uzrávalo? Tak já jsem vlastně v Branišovicích v politice, v té komunální od roku 2014, kdy jsem vlastně byl místostarosta ve 20 letech a už tehdy jsem prostě chtěl pomoct lidem. Jo. Nebral jsem to tak, že jdu dělat jenom něco sám pro sebe, že si řeknu tak a teď tady jsou, ale prostě viděl jsem, že tím svým nadšením nebo tou svou energií bych dokázal prostě pomoct lidem. A i bylo v mým zájmu prostě, aby se to v Branišovicích měnilo a měnilo se to k lepšímu, aby žila kultura vlastně. No, a jakože jste si v vozovkách troufnul jít prostě hnedka na čelo té kandidátky, protože já když se na to dívám třeba zpětně, tak si říkám, že to byla možná až jako drzost ve 26 letech si v vozovkách říct o to být starostou a tady je to ještě o dva roky míň a ještě vás jste vlastně měli jedinou kandidátku, jestli se nepletu, takže tam to bylo od začátku jasný a chtělo to jako odvahu. No? V ten okamžik nepřemýšlíte a berete to jako automatiku. Prostě jste naprogramovaný, že to. A v okamžiku, až těsně před tím zvolením a těsně po zvolení si vlastně uvědomíte velkou odpovědnost a všechny ty lidi, o kterých se musíte starat a máte ty jejich starosti, všech těch 600 lidí cirka, který vlastně máte jako kdyby na starosti, tak až prostě po tom okamžiku začnete to, ale ten mozek a ta energie, vlastně to tělo je tak nastartovaný, že v ten okamžik si prostě neuvědomíte. Jasně. Doleva, doprava prostě vidíte směr. Jasně, a ten směr... ale je to pravda, že já jsem tak měl taky, jako no, že to můžu potvrdit. No. A co bylo při nástupu do té funkce, tak co bylo nějaký vaše největší překvapení? Vy jste tu práci znal jako místostarosta, ale určitě byly nějaké věci, co vás překvapily, ať už ty věci, co jste třeba přebírali po tom předchozím vedení a podobně, tak co bylo to největší překvapení? Největší překvapení, to asi jako dochází postupně, jako každým dnem se učím, i dneska prostě začneme v pondělí, skončíme v pátek, já ještě chodím i o víkendu, prostě vím, že vždycky i ten týden, který je plus, tak mě prostě něco nového přidá a jako místostarosta vidíte do 30% toho všeho. Já tím, že jsem byl aktivní, až někteří říkají radioaktivní svou aktivitou, tak prostě jsem viděl do daleko víc typů, tak 50%, ale pak ještě
se dozvíte jako kdyby ty negativní věci. Si zpětně přečtete, že ty věci se neposunovaly tak, jak se posunovat měly, proč se neposunovaly. Víte, že máme nějaký lhůty, nějaký to, pokud se v těch lhůtách prostě něco nevyřeší, ten proces se opakuje znovu. A tady to opakování těch procesů a tady to, to jsou věci, které nás zastaví, a pokud máte už připravené firmy, nachystané věci, tak prostě všechno stojí na rázem a je, je to takový, že prostě za pochodu a víte, že jste ztratil určitý časový horizont, který prostě chcete svou nadšeností prostě za týden vyřešit, jo. A pak si říkáte, že máte lhuty, co se týče územního plánu a podobně, a říkáte si, že ten rok prostě nějak prostě ne to, že ten proces ví, proč má takovej jako cyklus, je to z důvodu i veřejnosti, prostě je to z důvodu odborníků, je to územní plán je strategický dokument, určitě není dobře, tak jak já bych kolikrát chtěl to mít za týden hotový, jo. Je dobře, že si k tomu všichni řeknou svoje, no takže... Všechno trvá, všechno trvá. Přesně tak. A taky se vám stává, že k vám někdo přijde do kanceláře a ptá se, kde sedí starosta, a když se mu představíte, tak bývalý oči. Určitě, přišla paní, odevřela dveře a říká, a pan starosta má dneska dovolenou, a já říkám, ne, já jsem pan starosta. Ježíš, pardon, to je super, no a pak už byla celou půl hodinu červená. přesně tak, obchodňáci vždycky přijdou a vyvalený oči. No. Jo, tak to je takový to, a pak vždycky přijde účetní a řekne, a my máme nejmladšího, a moc se nám to líbí. No. Tak to je to, že to takové vnímají dobře. A vnímáte vy nějaký handicap, když do takovéhle funkce vstupuje mladý člověk? Tak tím, že jsem mladý, tak to cílím sám na sebe a já v tom naopak prostě vidím to, že mám daleko víc energie a odhodlání a kuráže k tomu něco měnit, než prostě ty starší lidi, nechci prostě nikoho nějak to, ale myslím si, že prostě my tomu dáme větší šťávu, větší odhodlání a že jsme i schopni to rychleji pobrat vlastně ten proces a podobně, ale jako znám plno starostů v důchodovém věku a jsou to fakt borci a rád se prostě od nich učím, jo, no, takže to je případ od případu. To určitě jo, a právě jako něco, že byste řešil nějaký problém a řekl jste si, ty jo, to jako kdybych věděl, a tady ti starší to všichni ví, že to tady to tenkrát bylo nějak a jo, nějakou takovouhle věc, která jako chybí právě těm mladým lidem, třeba znalost té historie a podobně, nějakých vztahů na vesnici. Tak to si myslím tím, že tam žiju odmala v Branišovicích, tak to si myslím, že jsem pochytil spíš jako kdyby jde o to, kam ta trubka vede, jak to dřív plánovali, teďka hledáte 20 let různý plány, teďka voláte bývalým starostům, jo. Naštěstí prostě jsme tam měli jednoho starostu, který tam byl 20 let, no takže ten si to prostě pamatuje všechno, no takže zvednu telefon, zeptám se, ale i to prostě k tomu patří, že navazujete práci na někoho a teďka vy se musíte srovnat s tím přesunem, přebírat, upravit a pak navazujete na svou, jo, a než si to prostě všechno dáte do svých kolejí, zaběhnete a uděláte tak, že vlastně si to předěláte tak, abyste se v tom vyznal. Protože každý ty šanony skládá jinak prostě. Každý prostě v těch šanonech se musíte naučit hledat svůj systém, no, takže já jsem jenom vyhazoval folie, měnil jinak, napisoval tak, nadepisoval vlastně tak, abych pak přišel a věděl, kam mám šáhnout, co kde prostě hledat. A sám víte z malé vesnice, že tady to není tak, že máme člověka na Excel, tiskovou mluvčí, člověka na dopravu, že my jsme chodící encyklopedie. A prostě musíme vědět všechno, že tady ta část pozemku je taková, ta parcela se jmenuje tak a tak, výměru má takovou a takovou a máju pronajatej ten a ten pán a smlouva je platná do tehdy a do tehdy, jo. Protože prostě jdete po ulici a ty lidi to očekávají. A když jste zmiňoval ty šanony, máte to tak, že
já když jsem třeba nastoupil na ten úřad, tak tam byly prostě šuplíky, na které já jsem nešáhnul, protože ty byly jako pořád to vnímal, že to jsou ty věci toho předchozího starosty. I některý šalony jsem mu právě nechal a začal jsem si řešit ty svoje nový. A některé věci, dokud jsme se nepřestěhovali tady na úřad, tak prostě pořád leží na tom stejném místě. Tak jsou projekty, které jsou rozběhnuté, do kterých musíte. A samozřejmě jsou projekty, které jsou uzavřeny a ty jsou v archivu a za těma prostě nechodím. Jo. Vyloženě, když prostě řeším třeba kulturní dům, tak vím, že se jdu podívat tam do starého svázaného spisu, kde prostě hledám přípojky a různé věci. No a pak máte taky svoje vlastní šanony, na který jste pišli, který už jsou prostě nadepsaný a si říkám, tady ten druhý foch je můj, tady už skládám prostě myšlenky, nápady, povolovačky svoje. Máte nějaký svůj politický vzor? Když jste vstoupil jako do té komunální politiky, protože vy jste v politické straně, jste v topce, tak vnímal jste to jako nějaký jako obecně politicky? A máte nějaký svůj vzor? Tak víte, že na těch vesnicích to prostě není o stranách, jo? To je o těch lidech, jak prostě makají pro tu občanskou společnost, prostě jak kde pomáhají, jak kde jsou vidět. Mým vzorem třeba v těch 18 byl Karel Schwarzenberg s Mirkem Kalouskem, tak jsem to prostě viděl a ten vzor mám stále. Jasně. A byli to třeba i oni, proč jste se rozhodli do topky, nebo třeba když jste takový mladý člověk vstoupil do politické strany, tak vybíral jste si to právě tady podle těch vzorů, nebo tam byly i nějaký jiný důvody, proč jste se rozhodl třeba zrovna pro topku? V těch 18 letech jsem přišel pro tričko s Karlem. Jo? A nějaká strana mě byla úplně jedno. Pak jsem si to prostě zpětně se v tom začal orientovat prostě a začal jsem zajímat, tak jak prostě dnešní mladí se až potom jste si řekl, a sakra, jo? Ne, tak jako postupně tak nějak si zjišťujete vlastně, proč jsem si to tričko vzal, co je ten člověk zač, jaký má předky prostě, jak ten rod tady fungoval. Já mám třeba rád historii, mám rád hlubokou, tak prostě tady to je i historické. Králové, císaři, prostě rod, historie, člověk si říká, že prostě Schwarzenbergové jsou tady dlouho prostě, žádnou ostudu neměli, vždycky prostě se ten rod musel chovat tak, aby dál nedělal těm svým předchůdcům nějakou ostudu prostě. A jak to vnímáte v topce, jaký tam dávaný prostor mladým lidem? Máte tam velký prostor se nějak realizovat? Tak tím, že vlastně my nemáme tak moc členů, tak se jako očekává to, že se zapojí všichni. A teďka jde jenom o té dravosti toho konkrétního člověka, jaký sousto si vezme prostě na tu odpovědnost, čemu se chce věnovat a co to udělá. No, takže bez ohledu na ty mladý nebo na ty starší prostě, to je tak, ale je pravda, že prostě my ti mladí se mezi sebou prostě hecujeme, kdo rozdá víc letáků, kdo osloví víc lidí, kdo na tom stánku bude delší dobu, jo. Jasně. A je to starostování pro vás odrazový můstek a myslíte už třeba v politice na nějaký vyšší příčky, no máte nějaký cíle, anebo jste teďka naprosto spokojený a nepřemýšlíte na nějakou budoucnosti v politice? Tak teďka jsou naprosto spokojený v Branišovicích. Reálně jsem ještě nic tak velkého nepředvedl. A až prostě minimálně si vždycky říkám, že ten starosta potřebuje dvě volební období, protože během toho prvního to rozplánuje, část splní a v tom druhém na to navazuje. No takže minimálně na dalších 8 let ne. Dobře, tak já vám přeju, aby se vám těch dalších 8 let a nejenom těch 8 let dařilo, ať Branišovice jsou mladý a energický jako vy. Takže díky moc. Díky. A vy jste se dozvěděli velký kulový od Marka Sovky.